zdravím vás u dnešního videa. Z FIFA 16 souboj mezi Portugalskem a Walesem. A než začneme, tak bych ještě rád dal nějaké informace. Chtěl bych se zároveň tím omluvit, protože jsem nevydal. Protože jsem říkal, že budu vydávat Eura z FIFA 16 videa, ale měl jsem problém s počítačem. Hlavně mě teda vydrbal Microsoft. Protože mi přeinstalovali vlastně Windows, měl jsem 8.1, tam mi to tak nějak všechno nahrávání a mi probíhalo v pohodě, ale potom jak jsem přišel na ty 10, vlastně když jsem provedl čistou instalaci, tak stejně jsem měl problémy, natačil jsem přes Shadowplay, tam se mi ty videa sykaly vlastně, já jsem třeba hrál jsem, měl jsem 60 fps v pohodičce, no a potom jak jsem se na to video podíval, tak to video bylo sekané, sekalo se to, tak škubalo prostě. To samé mi dělo ale i Xsplitu, Gamecaster, nebo tak nějak se to jmenuje ten program. Protože jsem si vlastně pořídil novou herní grafickou kartu od Asusu, GTX 960 4GB verzi. Vlastně k tomu jsem ten software dostal, vlastně když jsem si instaloval ovladač, tak mi to přímo nainstalovalo, tak jsem to chtěl zkusit, ale stejně mi to blblo, mě to sekalo, hlavně ta FIFA teda. FIFA mi strašně se sekala v obou dvou těch programech. Doufám, že jsem si stáhnul nový programek, doufám, že to bude lepší, co jsem tak zkoušel. Tak by to mělo být lepší, daleko lepší, mělo by to být nahrávání ve Full HDčku. A doufám, že to video bude aspoň pořádně stát za to, doufám, že se to nebude sekat. A tím pádem, když si myslím, že teď to by bylo asi zbytečné dotáčet ty videa, když už je vlastně po čtvrtfinálových zápasech, kde vlastně včera byl, protože já to natáčím dneska je 4.7. Tak vlastně včera se odehrál poslední čtvrtfinálový zápas mezi Francií a Islandem. No a tím pádem jsem si říkal, že bych si teda předtočil, že bych aspoň natočil ty semifinálové zápasy a potom samozřejmě i ten finálový zápas. Záleží potom, kdo by postoupil samozřejmě z těch finálových zápasů, že jo, ale jelikož už máme dva semifinálové zápasy, ten jeden je právě Portugalsko-Wales, tak jsem si říkal, že bych to mohl natočit. Natočím samozřejmě i zápas Německa s Francií, ten bude myslím ještě lepší pro diváka, hodně atraktivní. No, my jsme se mohli pustit do toho, já vám ještě teda představím sestavu, protože budu hrát za Portugalce, takže brance Patricio, po krajích Eliseu se Cedricem a uprostřed obrany Josi Fonte a Pepe. Potom ve středu zálohy Moutinho s Carvalhem a potom takový tí, jak kdyby, to jsou takové křídla, tí nebo útočné křídla, tady máme Naniho a tady máme Ricarda Quaresmu, no a Hroty, Eder a samozřejmě Cristiano Ronaldo, ten nesmí chybět. Tak, Cristiano Ronaldo, kapitán samozřejmě jak jinak, takže bychom se do toho mohli pustit. Tak, dáme si jenom takovou malou rozcvičku za Cristiana, i když tady to mi zrovna nejde. No. Aspoň vám ukážu hned, jaká jsem vám, ale všichni je. Aspoň něco, čestný úspěch, ano. Aha, teďka mě trošku balony pranklí. Tak. Zdravím vás u dnešního semifinálového zápasu, tady velodrom. Kde se utká Portugalsko s Walesem. Portugalsko zajímavě postupuje, ještě ani jednou nevyhrálo. Nevyhrálo ani jeden zápas, pětkrát remizovalo a stejně to semifinále. Ale naopak Velšané ti hodně překvapili, že se čtvrtfinále porazili silnou Belgii, která byla pasována do toho černého koně celého turnaje. Takže Wales mě velmi překvapil. No a my už si pustíme státní hymny obou dvou dnešních aktérů.
A začneme asi tou válskou. Tak samozřejmě to byla portugalská hymna, takže teďka přijde na řadu ta velská. Tak hymny nám dohráli, my jsme připraveni na tento dnešní souboj. Jde vlastně už o všechno, protože kdo vyhraje, postupuje dál. Kdo prohraje, tak samozřejmě je zklamaný, protože přece jenom už ta finálová brána už na vás kouká, už prostě si říkáte ano, tak už jsme blízko, to už ten jeden zápas zvládnout a jsme tam. No ale ono to bývalo ošidné, protože když samozřejmě pro Portugalce ten turnaj odehrali, tak zvláštně zatím Velšané tý dostanou naopak, to si myslím, že výbor. Pro ně už teďka to je úspěch, takže si myslím, že pokud by nepostoupili, tak už přece jenom to nebylo tak pro ně takové hrůza, nebo jako byla by to hrůza, protože už tak daleko. Ale nebyla by to až taková katastrofa, protože oni už tak nějak si svoje odehrali, vítěmeně, protože oni si myslím, že oni už předvedli výkon nad očekávání. No a Portugalci samozřejmě ti určitě budou chtít postoupit. Jsou favoritem, když řekli, že v tomhle tom zápase. A uvidíme teda, jak ti naloží. Carvalho, Motinho, Quaresma na pravé straně. Má Cedrika, ten chtěl předat na Edera, ale velká obrana výborně vystihla tuhletu přihrávku a může rozehrávat. Tady je Davies, Williams, ale zase Moutinho výborně zabojoval a teďka už může hrát Josi Fonte. Eliseu. Tady má Carvalha, pardon, to byl Moutinho. To je Cedric. Cedric se probil do pokutového území, ale blokovaná rána a uvidíme první rohový kop dnešního zápasu. Takže Cristiano Ronaldo, ten Messi chybět v pokutovém území, to je asi největší hrozba pro Wales, co se týká i rohových kopů. A teďka si Velšané moc neporozuměli a málem to vystihl Cristiano Ronaldo. Eder vypíchl míč, ale skončí v zámezí a zohazovat budou Velšané. Ale Richards. Přihrávka střelem na Ramseyho. Gunter. Gunter. To je takový kukec. Richards. Přihrávky z jedné strany na druhou, Taylor, a opět přichází přihrávka na Gantra. Tady máme Davise, Ramsey. Tak teďka Velšané se nějak netlačí dopředu, zároveň nepůjčujou míč Portugalcům. Richards. Allen. Uvidíme, jestli tam ten zápas nabídne nějaké golové hody, když se tomu zase neočekává, protože jenom tím asi budou trochu taktizovat, a přichází Nani! A Hennessy, jeho střelu vyráží na roh. Tak první taková větší šance, ale golman Hennessy výborně zlikvidoval tenhle ten pokus Naniho a Nani rozehraje druhý rohový kop Portugalska. Golman Hennessy výborně vyběhnul, protože tam už se zase chystal Cristiano Ronaldo na hlavičku. A další pokus Portugalska. A Nani nás měl spíš pouštět, protože kdyby vybojoval rohový kop, takhle tak bude odkopat golman Hennessy. Tady dlouhý center na Bejla. Quaresma byl faulován, tady je Cedric. A má docela dost prostoru, ale nemá komu. Ten nachází na straně Elisea. To je přihrávka na Cristiana Ronalda. A to byl zády k bráně, takže z toho moc nemohl udělat a Ramsey výborně teďka vypíchnul Carvalhovi míč, ale vrátil se výborně Quaresma a už se Josi Fonte
Eliseu. Quaresma, tady zase Cedric. A zase nemá komu. Velšané si výborně pokrývají. A Eliseu nakonec se štěstím. Tady ale na Mutíňa, Mutíňo! Nic už se plí, ale Golman Hennessy nakonec zachraňuje Wales. Tak, teďka to byla asi největší šance v průběhu zápasu zatím. Tak Portugalci zatím aktivnější. Se týká hlavně útočení, Cedric! Pokoušel se teďka projít přes obrance, ale... Vlašané to opět výborně vyřešili, takže zatím stav zůstává nerozhodný 0-0. Ale Portugalci měli šance. Oni tam největší odmutný nějak, který prostřelil golmana Hennessyho. A teďka zase Wales zahrozil, ale střela zblokovaná. Takže zatím stále 0-0. Ale Mutinho měl největší šanci zatím. On už dokonce prostřelil golmana Hennessyho, ale ten naštěstí ještě stačil doběhnout pro ten balón, který nakonec neskončil za brankovou čáru. A rozehrát může znovu Hennessy. A teď ten rozehrál dobře, tady je Eder. A Williams ale... nedokázal s ním ničem nic udělat. A tady už zase hraje Pepe. Jozy Fonten. A ten prostor, ten středový prostor je hodně zauštěný, takže asi spíše se pokoušet po křídlech, protože tam zatím Velšané operují výborně v tom středu. Teďka faul. A přichází žlutá karta. Ano, a červená dokonce, no tak to by mě zajímalo za co. Tak tohle byla nejspíš hodně přísná červená karta. Podívejte se, Aaron Ramsey tam diskutuje s rozhodčím. No tak tohle to určitě není na žlutou. A tam možná, jestli on potom to rozhodčí nespočítal, ale i když to nebyly fauly, ani bych řekl na žlutou. Ale tam ten poslední, ale na červenou. Přímo na červenou, to bych neřekl teda. A Cristiano Ronaldo se taky dostává konečně ke střele z velké dálky hlavičko a prověřil Hennessyho. Tak Portugalci teď samozřejmě mají výhodu jednoho muže v poli navíc. Takže teďka samozřejmě očekává a teď Eliseu. Aha, zahrál rukou, myslím, ano. Zahrál rukou a tím pádem můžou rozehrávat Velšané. No ale Portugalci teda mají nějakých 65 minut přesilu v poli. Takže se samozřejmě očekává, že zatlačí svého soupeře, ale víte, to je nikdy to šimetné, protože nikdy ty týmy začnou hrát lépe, když hrál v oslabení. Teďka faul, zase faul portugalského hráče. A Taylor, Ledley, Ramsey mu utíká míč a vystihuje ho Cedric. A nachází Nanyho. To je právě to asi zatím jediný. A teďka to tam vypadalo trošku podezřele, ale ruka to nejspíš nebyla. Opakované záznamy nám nic neukazuje, protože žádné ani nebyly. A William neprošel přes Ledleyho a naopak může vyrazit dopředu Wales. Ale Robson Kanu to zabrzdil úplně a vracel navíc úplně dozadu, takže to je nic nebezpečného pro Portugalsko, ale zatím teda zápas opravdu spíš takticky. Šance jsme moc neviděli a... tak teďka zase fal. Nevím, jestli chci něco... jestli chce trochu vynahradit rozhodčí tu červenou kartu Walesu, že teďka na nám získá takové fauly. Tam jen hráč mu již duchnul
portugalský hráč jenom vtisnul do toho hráče a už to hned pal. A rozhodčí, tohle není balet, ale... Tak Allen. A Ramsey, ale... Golman Patricio tu střelu hlídal a... Nakonec... Toho nebylo takové vzrušení, jak by to vypadalo. Tak... Portugal asi nejspíš rozhodčí ukončí první poločas, ještě uvidíme, jestli Portugalci něco stihnou. Quaresma. To má výborně Edera, Eder. A tady má dost prostor Nani, ale předkopl si balon a ještě z toho bude rohový kop. Tak. Nani do třetice dneska, uvidíme. Opět to mířil na Cristiana Ronalda, ale ten to míč nedostal. Eliseu zkusil dálky. A to byla taky poslední možnost v prvním poločase. Takže oba dva týmy zatím se rozchází po prvním poločase s bezbrankovým stavem 0-0. O něco aktivnější asi byli Portugalci podle střel. A držení míče 45-55 pro vás. Nějaký statistický červená karta. 31. minutě je Williams a Gareth Bale střídal. Odešel Gareth Bale, přišel Ledley, no tak jestli tam nebylo nějaké zranění, anebo že by byl trenér Walesu nespokojený s Garethem Balem, to už je otázka. Každopádně Gareth Bale teda ze hřiště. Tak, tady jsou ještě další statistiky, rohové kopy 4-1, zranění teda žádné, takže spíš nespokojenost. Protože Gareth Bale nevypadá, že by byl zraněný offside, žluté karty nic, fauly 3-1, obrané zákroky, no takže zatím ten první poločas nám toho moc nenabídnul. No a my se můžeme už pustit do toho druhého, změny dělat nebudeme a jdeme na to. Tak druhý poločas právě začíná, Eder vyhrává na Carvalia, Moutinho, je Eliseu a samozřejmě pokud Portugalci chcou postoupit, tak budou muset na to vlíknout, protože přece jenom hrajou přesilovky. 35. nebo 31. minutu tuším, takže mají spoustu ještě času na to. Ale uvidíme, jestli Velšané. Dá se očekávat, že budou hodně bránit Velšané. Se nebudou pouštět do nějakých ofenzivních pěků, které obecetí, ale uvidíme. Nechme se překvapit, jak to bude probíhat ten druhý poločas. Taylor a Nani mu vypíchnul míč. Ale Taylor si míč bere zpátky, Nani teďka váhal trochu a nakonec byl mu míč odebrán. Tady je Davies. Já jednoduchou klíčku Robson Kanu. Allen. Taylor. Joe Allen. Taylor. Williams trošku si předkopnul balon, nakonec ho ještě vybojoval, Robson Kanu. Aaron Ramsey, tak teďka Vlašané nepoučil nič. Takže se to trochu zasekal. Ale tady už na pravé vidíme rozběhnutého Quaresmu. Ale nemá komu. Teďka se mi nabídnul Eliseu. Takže to už je situace zbržděná, to tam trošku vypadalo na faul, ale rozhodčí pouští ve hru. Teďka Nani výborně vybojovala, tohle to už ano, to už by měl být faul, to už. A dokonce asi žlutá karta. Ano, žlutá karta. Pro Joeyho Allena. Faul to samozřejmě byl, ale žlutá karta, no nevím. A samozřejmě rozhodčí. Určuje co a jak, takže a Cristiano Ronaldo ve své klasické póze jasně mějí bránu a myslím si, že i kdyby trefil, tak tam by byl golman Hennessy a v pohodě by to, protože ta střela byla spíš technicky zahrána než nějak razantně, takže asi golman Hennessy neměl problém. Richards. Tady Joe Allen vyváží míč.
Tam má úplně nalevo volného hráče, ale nedá si rádku. Davies, teď už se dočkal, ale tady zakřídoval Pepe a nahrávat do Fontenu. Může klidu rozehrát Coutinho, Carvalho, takže se Cedric. Bylo v poločase pro něho hodně aktivní. Snažil se po té straně tam a teďka Cristiano Ronaldo výborně nabídnul na němu možnost. A takový trošku menší závar před branou Walesu, ale Walesané nic uklízejí do bezpečí a rozehrávat může Eliseu, Moutinho. Napravo má dost prostoru opět Cedric. A obránce mu nedal moc prostoru. A teďka Eder! Už v dobrém prostoru, ale tam výborně zasáhl, to byl Gunter nebo William. Výborně zasáhl, nenechal vůbec vystřelit Edera. Tady teďka nebezpečný centr, tam naštěstí pro Portugalce nebyl nikdo z velkých hráčů a tady už zase Carvalho. Nachází Edera. A tam jsou tři hráči ve žlutém a navíc Quaresma, teďka je to gól! Ricardo Quaresma otvírá skóre dnešního zápasu. Tak Portugalci se přece jenom dočkali 70 minut a Ricardo Quaresma se stává zatím jediným střelcem tohohle zápasu. A to byla taková nenápadná akce, protože se Eder tam byl proti třem hráčům, ti hala nechali balon vyvést a Ricardo Quaresma to teda trefil výborně. A možná no, možná i golman Hennessy z čisté svědomí, protože ta rána mířila na jeho vyšší tyč, kde se zrovna nacházel, no a tím pádem teda Portugalsko vede. A my si dáme teda trojité střídání, dáme tam Gomese místo Carvalha. Dal bych tam Sancheze, ten tu ještě ani nemá fotku. Tento mladík 18 lety, jak kopnul penaltu proti Polákům oni hráli, jak kopnul penaltu, to bylo opravdu neskutečné něco. To jsem sám čuměl, 18 letý mladík a kopnul to opravdu jako mazák, no. To si nebudeme o čem bavit. Dáme Joa Maria. A nechce se mi dávat Ricardo Quaresma, když teďka střelil gol, ne. Tak uděláme jenom dvojité střídání a uvidíme potom ještě třeba. Tak zatím jenom dvojité střídání, odchází Nani. Přichází Guerreiro a André Gomes. Odchází William Carvalho. Tak a... Tak teďka už Velšané se budou muset trošku začít tlačit, protože přece jenom teďka už je to asi pro ně vabank, teďka oni už prostě dostanou třeba ještě další góly, anebo tlaku vyrovnají, uvidíme. Takže teďka oni už to musí trošku víc otevřít, když hrajou v 10. Přece jenom už nemají co proč nějak bránit, přece jenom ty zápasy, kdy už vlastně se rozhoduje ten zápas, když připravuje to playoff, tak to už stejně přece jenom, když prohráváte, tak už to stejně otevřít musíte, protože už nemáte proč držet nějak skóre nebo hlídat skóre. Přece jenom, a to byl nepovedený center. Tady máme střelce prvního gólu, dnešního zápasu Ricardo Quaresma. Jedna střela na branu, hned gól. Takže výborná produktivita toho hráče. On celkově i Ricardo Quaresma vlastně zařídil postup Portugalcům přes Chorvatsko, kdy střelil myslím 118. minuty gól v prodloužení. No a potom vlastně proti Polákům, proti Polsku zařídil i díky penáltě vlastně postup. Takže je to asi klíčová postava Portugalska. Teď tam Moutinho střela zblokovaná, Portugalci budou rozehrávat druhový kop. Cristiano Ronaldo si vyskočil nejvíc, ale ta střela mířila vedle, navíc Allen se o to postaral, takže Vlašany můžou mít vyvést.
ale moc se jim to nepovedlo, je to si udělat rychlý výpadek. Ale to se jim nepovedlo, protože Portugalci to výborně zavřeli, začali se vrátit a Rošané teda tím pádem musí rozehrat od své brány, ale takhle tak to asi nepůjde, protože už času moc nezbývá a Rošané by měli začít navíc, přichází out pro Portugalce, takže tam nezvládnou vůbec tady držení. A nakonec si přece jenom poradil Cedric, ale nerozehrál dobře a Rošané se dostávají ničí, ale teď Eder zabojoval zase Guerreiro a to by měl není to faul, no? Nevím, no. Někdy mi přijde, že rozhodčí pískají fauly, které ani v podstatě podaně nebyly. A tady Eder! A je to 2-0, je nejspíš rozhodnuto. Je nejspíš rozhodnuto, Portugalci vedou 2-0 a přece jenom 3 minuty do konce plus nastavení ještě to už samozřejmě dá se to zvládnout, dá se za tu rychle góly, ale přece jenom záleží, jestli vaše myší nějaké síly síly. No, Portugalci teďka udeřili dvakrát poměrně 17, vlastně 17 minut dělí. Dva góly. Takže pokus, tam Pepe si nepohlídal moc to, ale ten míč taky mířil vedle, takže žádné zrušení před portugalskou bránou se nekoná. Cedric to stihnul a vybídnul ještě Ricarda Quaresmu. Ricardo Quaresma stáhnul ten míč do středu, ještě Eder, ale nestihnul vystřelit na ledlinu, mu míč vykopnul a tady je Gunter. Tak 3 minuty nastavuje rozhodčí. Ještě k těm už. A teďka. A offside. Offside vlaského hráče. A rozehrávat může Portugalsko. On je teďka trochu zmatnul ten to žluté tričko toho golmana, protože Vaša nemají te žluté. Tak mě to trošku zmatlo, jsem říkal, co to je. Ještě Ricardo Quaresma, tak ještě. Kdyby a ještě dobrá střela. Tak samozřejmě Portugalci už mu to takhle tak vyhovuje. Mu to vyhovuje tahle ta hra, že přece jenom. No Velšané toho dneska nijak moc extra nevymysleli ani. A ještě penalta. Ano, ještě penalta přichází tak teďka, abych řekl pravdu, tak nevím vůbec za co. Takže dneska zase bych řekl, že nějak kontroverzní. Kontroverzní rozhodčího výroky, protože ale Cristiano Ronaldo přidává na 3-0 a už jenom taková takový dodatek, taková pojistka k tomu skore, protože jenom Rošané už byli i takový odezdaní, že se ani nějak moc extra nesnažili. Takže Portugalci si aspoň zvýšili sebevědomí před finálovým zápasem. Vidíme koho vyfasují. Samozřejmě Realu to může být jinak, může postoupit Vals, ale v 2016 vyhrálo Portugalsko nad Velsem 3-0 a úspěšně zvládlo tenhle ten semifinálový duel. Vlašané prakticky nic neměli, až na to, až to je pár náznaků, takže Vlašané nakonec teda nic. Portugalci to zvládli, vyhráli 3-0 a jsou úspěšnějším týmem. Tak góly nám padaly až ve druhém poločase. Tak tady máme statistiky, no statistiky hovoří jasně. Portugalci 15 střel. Oproti dvěma velským střely na bránu 10-0, Velšané nevystřelili ani na bránu. Držení míče tam Velšané měli navrch. Obrané zákroky, fauly nakonec 3-3. Žluté karty, červené karty. Prohové kopy 6-1 taky hovoří za vše, takže tady máme statistiky, je 31. minuta, Williams, červená karta, potom Gareth Bale, což
že velké překvapení, že ho trenér stáhnul. Poměrně brzo. No a potom už začali padat góly ve druhém poločase až 70. minuta. Ricardo Juárez má předvíra skore. Potom 87. minuta Eder pojišťující gól na 2-0. No a v 90. minutě samotném závěru pak Cristiano Ronaldo ještě z penalty. Navýšil to ve vítězství Portugalska na 3-0 a Portugalci teda naprosto zaslouženě si myslím po vítězí. Tady máme ještě hodnocení hráčů. Eder mužem zápasu, co se týká portugalské sestavy. Tady máme ještě Wales, tady vlastně Ledley, teď vidím nejvyšší, nebo brankář Hennessy, no ten. Ten si hlavně z začátku držel Wales v nadějích, protože z začátku měli Portugalci pár tlak, pak to trošku ostálo. No potom se hrál takový vyrovnaný zápas, no nakonec teda Portugalci střelili gól. No, oni to měli těžké, no. Velšané, co kde nám hráli odhrát od 31. minuty. Semifinále mistrovství Evropy od 10. to samozřejmě vám síly ubírá, takže Velšané si to tak nějak prohráli sami tou červenou kartou, i když hodně přísnou červenou kartou, myslím si, že rozhodčí dneska jeho verdikty byly hodně přísné, hodně kontroverzní, ale co už se stalo, už s tím nic neuděláme. Portugalsko teda poražilo z 3-0 a to by mělo být teda z dnešního videa všechno. Já se na vás těším u dalšího videa ze zápasu Německa s Francií, byli jste mi finálový zápas, no a potom samozřejmě uvidíme, kdo postoupí do finále. Já to budu brát podle toho, kdo reálně postoupí do finále, aby jsme zahrali teda ten finálový zápas. Finále je na programu 10. července, pokud jste neměli o 21 hodin, takže jsem zvědavý, kdo postoupí. Samozřejmě to takové finále Portugalsko-Německo nebo Portugalsko-Francie, to už je celkem jedno. No, ale samozřejmě i Wales by mohl překvapit a porazit Portugalsko, nebo nepřekvapit do ní. To je prostě vyrovnaný zápas, bych řekl. Ono to možná by víc favorizoval Portugalce, ale Velšané sami vidíte, porazili Belgii. Takže začal finále 3-1, takže další jsou hodně nebezpečí. No, takže to je dneska pro dnešek teda všechno. Já děkuju za sledování, případné komentáře, případné lajky a tak dále. A budu se vás těšit na vás těšit u dalšího videa, tak zatím mějte a čau.